Měsíce znovu a znovu ukryje ve stínech a pak čas od času pronikne skrz temnotu, abychom opět mohli spatřit jeho světlo. Stejně tak jsou lidé uvězení ve stínech svého života. Jsme zahlceni ztrátami, odmítnutími, depresí, nejistotami, žalem, strachem a pochybami o sobě samých. V takových časech nám není cizí pocit být chycený uvnitř té kruté reality a myšlenka, že se štěstí někdy vrátí, se zdá stále vzdálenější. Měsíc nás však učí mocnou lekci, jelikož to, že se ukryl ve stínech, neznamená, že zmizel úplně a že nebude bojovat, aby opět nabyl svého plného světla. Musíme mít vždy na paměti, že stíny nás nedělají tím, kým jsme. I když jsme v jejich područí tak dlouho, že se nám téměř zdá, jako by byly naší nedělnou součástí, přesto nejsou námi. Jsou jen pouhými zkušenostmi, pomalu proplouvajícími našimi životy. To, že jsme v tíživé životní situaci a procházíme se něčím složitým, neznamená, že nejsme mocní, silní, plní lásky, vášní a sebevědomí. Nalezení svého vnitřního světla je tu nejdůležitější bitvou, kterou budeme jen muset smést. Je to totiž bitva, které budeme muset čelit zas a znovu. Ale nemusíme čelit sami. Pokaždé, když zvládnete v měsíci, vzpomeňte si na jeho sílu, vzpomeňte na jeho odvahu a nechte ho, aby vám připomněl, že se neustále musíme protlačovat skrz stíny svých životů s nadějí, že světlo nikdy není daleko.